je... Běžte. Super, to je dobré. Libel. Hele, A pak jsme jeli. tak ten už budu mít nakonec. Sinkov. Když to nevyhráli. Pistolská hoďka. Jasný. No. Ty jsi byla toho vyhrát, takže by se mohla hocikomu to vyhrát, takže si oklamal. Bylo To bylo jenom vám, to byly samý když to kopce, vyhrajete. hele. Protože jsem věděl, že to nevyhrajete nikdy v životě. No jasný. Jasně. To nehrozí vůbec. Aj má krása, aj pištol, ty píče, tak řeknem pištol, nebo normálně jiný, ne? To je iMix. Tam se jmenuje, a co není. Tak se jmenuje. To. Aha. No. Tak běž. Babičko, běž. Tak jo. Tak za chvíli. Tam mrkňá.